No, nějak jsme to otevřeli, ale drž kameru. Ach jo, já nic nechtěl rozbalovat. Představte. Ty ukážeš ještě potom věci, jo? Takže, když to rozbalíme, až to teda rozbalíme, je to hodně zamotané a je to v nějakém papírku, ale to neříkám. Poškodím to. Nedá se nic dělat. Opravdu tady sorry, jestli jsi s ním dávala. Jo, to jsou tyto mrkvičky, co jsou takové bonbonky. Jo, takže tak. Takže potom tady máme to soukromí, to je do videa, to je kapesníček, to má myslím mamka. Máme tady toho, to je celý gumiček. Jo. A ještě ten spáleček. Magic Wait, jo. Takže, jestli chceš ještě něco říct do videa, ale jestli tě můžu ukázat. A já už nechci nic říct. Dobře, takže, Eli, když už je takový special. Co? Jo, vidíte? A máme tady tuto žabu. A bonbonky pro chlupíčka, tyto penízky papírové a tyto věci, takže já ti moc děkuji tedy a s pozdravem Lopesa Eli. Ahoj. A Lopesa Ela. Čau a moc ti děkujem. A měj se dobře.